Na počátku se člověk nebál ničeho. Pak se bál všeho. Blesku. Hromu. Ticha. Vesmíru. Když se člověk přestal bát, vymyslel civilizaci. Člověk je rozumná bytost. Množství rozumných bytostí se nazývá lidstvo. Lidstvo je méně rozumné než člověk. Civilizace je dokonalá. Díky civilizaci se člověk stal pánem přírody. Ovládl zemi, vzduch, vesmír. Člověk vynalezl dokonalé automobily. Letadla. A rakety. Nakonec člověk vynalezl roboty. Roboti byli stále dokonalejší, až byli dokonalejší než člověk. Lidstvo uložilo robotům vyrobit ještě dokonalejší automobily. Roboti je vyrobili. Ještě dokonalejší letadla. Roboti je vyrobili. Letadla a automobily spotřebovaly velké množství energie. Nakonec zbylo na Zemi tak málo energie, že bylo třeba o ní vést války. Lidstvo uložilo robotům vyrobit ještě dokonalejší rakety. Roboti je vyrobili. Tak lidstvo vyhynulo. Zůstali jsme jenom my, roboti. Děkuji vám za pozornost. Předpokládám, že jste si tuto lekci o historii lidstva zaznamenali.